Takže čau lidi, my jdeme hrát Five Nights at Freddy's. No, takže máme nový kanál, máme nějaký tupý, ale chtěli jsme prostě odběr, hodně odběrů a jsem to bohatý. Ne, jenom jsem si, to je jedno. No prostě jsme natáčeli takovýhle video, najednou se nám to prostě, smazalo. Super. Takže hrajeme každý dvě noci, no já 2 noci, on 2 noci. Celý se to natáčeli jsme, tak dobrý video to bylo. Celý jsme to smazalo. Takže jsme ve hře. Znáš můj mobil? Tak hrál jsem klošku. Hrál jsem klošku. Kámo, to bylo tak dobrý video tamto. Jo, No takže máme tady FNAFku, je to fakt hard hra. A jestli teď bude aspoň 10 lajků, což tady v životě nikdy nebudu tady na tom videu, tak to koupím. My jsme to fakt vymazali úplně zbytečně. Máš ty. No, protože my natáčíme zvuk na tomhle, že jo, ale... Petro. Sorry, on tady má prostě ubrečenou mladší ségru, jo. No, Foxík jeden. Takže nám nedají banty, to. Tam má většinou, že by tam běžela, ne? Ještě neklikej na to. Dobrý, už Bane vybíhá nějak brzo. Ale to i uslyšíš, že on prostě... Budeš? No, teď, dej už to tam, dej už rychle tam to, aby se neubíjel, aby... No, ale koukej, jo. A teďkon, až on vyběhl. Já vím. A do té doby... A nebouchal. Tam se ubírají, tak ty jsi šel hodně risky place, kámo. Musíme hlídat Baného, jo, lidi. Kámo, fakt, prosím, kámo, potřebuji. No štěstí, že to natáčíme. Proč? Protože jinak by Jo, dostal a takovou zítra bídu. možná vyjde nějaký videjko. Zítra Žádný vystřihnout. budeme natáčet v Jump Areně. Videjko. No, to na který se nikdo v životě nekoukne. Ale to je jedno. Aspoň vidíte, jak rádi skákáme. Bany, hop. Šiká Bany. Já se z toho asi... Ne, Poprdím. nebo zkus, no natačíka neto. No a teďkon vyskočí. Ne, skočí, rozsvíť. A proč když tam rozsvítíš, tak ona tam není? No, nevím, ale tady je, takže jako... Ona na to je podle mě jumpner. No tam to rozhodně zkus, neotvírej jen, podívej si, tam je pořád Bany. Dobrý, děj, otevři ty dveře. Ne, tady ty... Počkej, se podívám rovnou i na Foxíka. Ty také otevře. A tam ty otevři taky. Kámo, ty strašně... Ale on Foxy už běží. A jako na nás jumpscare čeká z druhého rohu. Podívej se na čiku. No, ale to neuvidíš. Prostě za 9 ten žlutý kačer pochcený. Hej, si ten králík, no je jumpner, co chytnu za uši, odletí jak to autíčko. Moje zpeněžnění. Nezaví, však máš 20%, už nech otevřeno úplně na všechno. Tam, předáno, jak budem to hrát celou noc, kámo. To bude nice.
Mám nevydrží 18% do 5. No, jasný, dobrý. Dobrý, tak nic nedělej, chvilku třeba nic nedělej. Milí počítači. A proč se to ubíjí, když nic nemáme? Tak zavři si. Dělej. Ne. Já se nebudu koukat. Jenom mu šeptám, že mu je 9. Na mě 14. Kámo, jestli na mě někdo jumpscare, já fakt lidi, proč říkám lidi, když ty jinak tady žádný nejsou. Kolik to má zhlednutí? 5? Tak to je fakt hodně. 5. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což jí nikterak nebrání zůstat. Zase jsme se všichni lekli. Pomoc mi! Ne, jo, Kámo, sorry, ale já fakt ty to není nahraný, ale já ty fakt ty jumpscary nemám rád. běž hrát, dělej. Jo, ne, já nechci. Musíš. No, takže jdu zase já. Čekám si pořádný floppy hned. Si tady na tom bude třeba 15 lajků, tak koupíme. Mám to říct nebo ne? Ne, nic. Ring of Navko. Jo, nemáme prostě, jsme prostě chudí. Nekoukej na ty Hilska. Já čekám, až začneš hrát, už hrají, ztrácíš můžu. Jo, a jo, vlastně. Ne. Zase nechte ztrácet, vole, půl hodiny. Kde máš šel? Moc velký, ne? Už máš 4 ráno, jako. Ukaž kouty. No to je 4 hodiny. Co se stalo, by the way? Co se to stalo? Tak ještě jednou. Protože koukej, já to chápu, ono se i minule vždycky, když hraje někdo vždycky hru, tak ono se to tam potom na tu další hru ten začátek vždycky uloží. Tak ono se zase začne nová. A tak my už jsme měli 4 ráno. A tam byla ta číka vlastně skovaná v těch dveřích tam. Tak hraj, ale. Konečně můžeš požádat klávesnice, víš, že by si třeba zavíral to a takhle, víš, chápeš? To bylo dobrý, jak To jde třeba neukazovat. No zase 4 ráno. se nechci koukat, a já. Dala jedna kamera. Foxy to může. Foxy. Jo, už. Baba hledá holku, jo. Takže by někdo chtěl. To by jednu středu. Vlastně to díle. To bylo prostě, já nevím, co oni. Ale to je prostě žlutý dolar. No tak já to zaplatím. A co jako? Ty to nebudeš platit, oni nebudou platit nám. No tak ty si myslíš, že nám budou platit, jo? Ne, Hej, tak ty seš, ale nebudou to ukazovat. ty seš dobře Žlutý dolar znamená, že ti za to nezaplatí a že to budou ukazovat méně lidem. jiným. Méně lidem. Cože, že ti je 9. Ale to nebyl tav. Hej, už je už je ten pes už vychází. No vlastně díváš se. Čeka. Jo, díváš se tam, jo. No, kam on by tady stál, koukal, A teď si teďka. koukni na Foxyho, jak poběží. Ale můžete se kouknout, tohle je Fox, já ho ovládám, no. Proč neběžíš, ty pinďure? Ty proč neběžel? Tak si třeba koukni na tu je. Jo, to jdu. No, Jo, lidi můžete ráno zase se dostali k Vánocům. no vlastně, ale to nám hodně lidí napíše teda. Nemusíš být furt někde negativní, jo? Co jsem ti udělal zase? Nic, ale tak ty si myslíš, že byl nějaký
Kámo, proč ta prosmá ten kačer zase? Ty si myslíš jako, že mám nějaký, vole, že mám mít jako třeba 50 zhlédnutí na prvním videu, jo? Ale... Jasný? Ne, ještě to, já bych řekl, tak prostě bych tady nadával ještě. A to je A to je důvod, proč nebrat děti do sklepa. tam už vybíhá. Ne. Jumpscare, prosím. Zač vůbec, tady probliknu. Zač to ty brutě, A já na to... nedělej to. Ty jsi fakt... Nahrává se to. Ne, stop. Naschledanou. Ne, Čau.